Už rok a půl testuje dopravní podnik elektrobus s nabíjením z tramvajové napájecí sítě. Nabíjení probíhá během provozních přestávek v obratišti Želivského pantografovým sběračem na střeše vozidla z krátkého úseku speciálně vybudované troleje. V současné době dopravní podnik nasazuje elektrobus na běžné linky číslo 163 a 213. Dosavadní zkušenosti s elektrobusem jsou pozitivní. Autobus má naježděno téměř 100 000 km a vzhledem k tomu, že má elektrické topení a klimatizaci, je jeho provoz zcela bezemisní. Pochvalují si ho i řidiči. Tím, že to nemá převodovku, tak je to klidná jízda bez cukání. Díky pozitivním výsledkům tohoto elektrobusu se Praha dočká první plně elektrifikované linky 207 ze Staroměstského náměstí na Ohradu. A my samozřejmě reagujeme na smogovou situaci, která je v Praze. Tím, že jsme uspíšili finální práce na projektu elektrifikace linky 207. Dopravní podnik začne testovat také dynamické dobíjení elektrobusu, které umožní nabíjení během jízdy, aby je mohl využívat na nejdůležitější a nejvíce vytížené linky. Dynamické dobíjení, ono umožňuje to pokrýt elektrifikací linku, která nemá třeba plochý profil. To znamená, my chceme nejdřív otestovat na relativně plochém profilu toto dynamické dobíjení a pak bychom v profilech například třeba na prosek dokázali postavit částečné dynamické dobíjení, tak aby mohlo fungovat. Zahájení provozu linky 207, na které budou jezdit jenom elektrobusy, dopravní podnik předpokládá v září 2018. Pro televizi Praha Lukáš Kubát.